Vítejte na kanále Audio pomáhá. A komuže audio pomáhá? No přeci unaveným rodičům, neúnavným dětem, studentům, dospělým, no zkrátka všem, kteří chtějí poslouchat a zabavit se. Pohodlně se usaďte. Začínáme. Půjdeme do chalupy na vlékačů korál. Od časů, kdy se tu vyprávěly pohádky, zbyl jen dědeček, pamětník. Milí zlatí, tady se pohádky nevypravovaly podaremně, ale proto, aby všichni vydrželi při práci. Navlíkala i malá chasa, jak přišli haverlanti ze školy, dostal každej korejtko s korálem a jehlu s nítěj a navlíkalo se na vejdělek, aby to dalo chleba. Komu už oči nesloužily, vypravoval těm druhým k práci pohádku. Jednu takovou vám teď povím. Tak si kdysi vybral jeden ze světských mocipánů v Krakonošově rejonu šikovnej kopec a tam si zbudoval hrad. Hrad to byl festuňk, fortelnej, lesy okolo plný zvěře a tak si tam knížepán lovil a hodoval na zvěřině a co vydřel na poddaným lidu, skládal v komoře do truhlic. Jenomže na světě je už taková spravedlnost, že se připozdívá pánu jako k mánu a tak i ta kmotra zubatá zaklepala na hradní bránu. Nastala starost, komu pak odkázat všechno to zboží. Knížepán syna neměl, jen dcíru, princeznu, a tak hledali ženicha, aby jí byl hoden. Knížepán dal rozeslat po okolních hradech a zámcích její podobiznu a moc lidá věnem ve zlatě. Ale paní máma kněžna z toho měla jiný rozum. Prej ženiši nám vyjedí špajsku i komoru a z turnajů nás bude brnět hlava. I rozhodl se knížepán, že se poradí s čarodějníkem a dají rozhlásit, že je princezna začarovaná a ten ji dostane, kdo si ji vysvobodí. Ale paní mámě kněžně se to zas nezdálo moudrý. Prej, budeš sypat dukáty čarodějníkům za poradu. Na vymýšlení vysvobozovacích prací stačí moje hlava. Jinou, když to vysvobozování zavánělo robotou, to už se panstva a rytířstva tolik nehernulo. Když už málem hrozilo, že zůstane princezna na vocet, šel pod hradem vandrouní tovaryš. Prej zkusil ve světě všelijaký řemeslo a tak se dal naverbovat na tu vysvobozovací práci. V pinglu mám nářadí pilu, sekiru, chladívko a pod čepicej k tomu vtipný semínko, řekl ten tovaryš v rozedraném kabátě. Princezna vohrnula nosejček nad takovým nápadníkem, ale knížecí máti byla moudrá ženská, prej, kdy pak se trefí dostat pod střechu zadarmo řemeslníka. A tak mu uložili jako první práci pospravit na hradě střechu. Milej tovaryš se otočil na kramfleku a pryč. Hej, kam pak, zvolal knížepán. Kladívko mám, pilku taky, povídá tovaryš, ale musím si skočit dolů do vsi pro šindelářského kozla. To je taková stolička na štípání šindelů. Nadělám šindelu a pokryju vám střechu. Nebude to hotový než kohout za kokerha, ale vydrží to v každý nekleči. A pak řezal, ťukal, přibíjel a když bylo dílo hotovo, si jížděli dolů deště po střeše jako po klouzačce. Kněžna byla spokojená, jak si lacino pořídili střechu a knížepán povídá: teď si vymysli, milej ženichu, další práci sám. A to takovou, aby to dalo živobytí v teple a pod střechou, až spustí Krakonoš sypanici a sněhy zavějou cesty.
a parádní práci vymyslí, aby to bylo i pro fajnový zámecký ruce. Taky znám, zubil se ten tovaryš světoznalej. Princezně by šmakovalo nejspíš navlíkat korále. Chudej se tím obživí a princezna by navlíkala pro parádu. Navlíkat kuličku po kuličce? Kyselila se princezna. Vždyť vysedím v lavici důlek a nechám na tom oči. Pošpekuluju, aby se fajnový ručičky neunavily, slíbil tovaryš a špekuloval, až vymyslel korálkářský buben. Jak si na to přišel, divil se kníže pán. A tovaryš ten svůj mustrštyk vyložil takhle. Sebereme od hradního bubeníka buben. Aby to sedělo jako na hřídeli a mohlo se to otáčet, vzal jsem od hradního kapelmajstra taktovku a na tu tyčku nasadil buben. Dole se přidělá šlapka pro nohu. Šlapka zašlápne, buben se roztočí. Do bubnu se nasypou korále, jak mlíko do odstředívky. A může se navlíkat na kolikero jehel najednou. Kníže pán i kněžna nápadníka chválili a radili princezně jen ber, holka, ber. Jenže princezna, v herbávi chovaná, je stvoření vertošivý, jak koza pasená na sladkým jeteli. Roztrhla šňůru korál a fikla to oknem ven. Svatba bude, až se sbíráš korálky v trávě, houkla na tovaryše. Ty, Matěji, brýchnul na něj z hora Krakonoš. Kdybys na místo skákání okolo rozcáplý princezny popad na ní pometlo, bude z vertochů vysvobozená Aňcvaj. A kdybys na místo střechy pro kníže pána postavil střechu sám sobě, můžeš pověsit boty z toulavýho telete na hřebík a usadit se. Nějaký Anče nebo Barče už k sobě najdeš. To první se Matějovi nezdálo. Fláknout pometlem po atlasový sukni by se neodvážil. Ale postavit sám sobě střechu nad hlavou, to není rada k zahození, pomyslel si vandrovník. Jen těch korál mu bylo líto nechat je brabencům v trávě. Nějak to uděláme, když seš tak šetrnej, povídá Krakonoš. Vzal troubel svý fajfky, hvíznul do ní jak do píštaly a korále sami přiskákali na stébla trávy a na všelijaký to křáčí, co tam rostlo. Naděju ty kuličky sladkou šťávou pro tvoje potomstvo, slíbil ten největší pán nad horama. A od těch časů se na horách navlékají korále na vejdělek, když jsou cesty zaváté. A v létě, když vypustí Krakonoš nad hory sluníčko na nejdelším špagátě, sbírá celá chasa jahody a borůvky jako sladké kuličky po stéblech na pasece a v háji. Dobrou noc. Líbila se vám tato nahrávka? Dejte kanálu Audio pomáhá odběr, like na toto video a zapněte si zvoneček, který vás upozorní na každou novou audio nahrávku. Děkujeme.